palete di iscrivi correnti. Ajmo, zdraví slouží. Bude vám i ostatním bych chtěl vysvětlit, že došlo k malé změně. Právě pro ten jiskrný pohled a vaši vitalitu, já jsem měl nachystánu skladbu, kterou měl zahrát nejlepší student Pavel Burdych, která by se asi hodila tady tomuto tématu, neboť on má nastudovanou skočnou strodané hvězdy úpravě pro housle a klavír, ale protože Pavel z vážných důvodů nevím, že tak jak už tam říkám, že o něj chodí, přišel jsem se svými houslemi, tedy z nás to je nejdokonalější po lidském hlasu ovšem. A jsme s kolegou, připravili něco, co myslím se také bude dost hodit. Nebude to nic virtuózního s ohledem na můj věk a životní únavu. Je to něco, co všichni znáte a co je vám zajisté velmi drahé. A já vás prosím, paní profesorko, neberte to osobně. Poslechněte si úpravu pro housle a klavír, kterou obstaral housový virtuóz Fritz Kreisler. A bude to Dvořákova